Neruna, jdeš se převlíct do prvního volného stanu. Filipe, jsi tobogán bez plavek. Pozor, pozor, pozor. Nazdar, fajné. Čau, čau. Tady jsem si takhle dobřeval, si pojede bez plavek. Jo, budu. Asi nám musí běžit nahoře. Neruné, zařvi, že se jdeš vyjícat do vody. Musím vyjícat do vody! Filipe, hej, narvi to, dotáme toho stromu, dělej. Co to? Fajne. Udělej jedno rožce. Příště koupím, já tam musím být. Fakt, píčovinu. Filipe. Sedí si tamhle tomu týpkovi s tou kšoutovkou a napodobuju všechny věci, co on dělá. Masti, běž, utíkej. Cože? Čau, co tady plánujete, že jsme mírně nervózní? Proč si myslíš, že něco plánujeme? Známe vás. Známe vás.